Šumavské pláně. Zaniklé obce připomínají i letité košaté stromy, napovídajíc tak v rozsáhlých pláních, kde asi mohly některé z chaloupek stávat. Kde šumí vysoké stromy a šelestí každičký list větrem, jak tón povědomí, jde píseň rodných hnízd. Při mezi dům tam stával, mí rodiče měli žít v něm. Času marně odolával, až zcela spustla ta zem. Tady někde stával mlýn, pila, obchod, hospoda, kaple. Žili a pracovali zde lidé se svými radostmi i starostmi. Hluboké zamyšlení a zjitřená obrazotvornost nás může zavést do dob, které známe jen ze starých fotografií. Do dob, které se už nikdy nevrátí. A tak po více než 200 letech je tato rozsáhlá oblast opět zcela neobydlená. Zbyl stesk, vzpomínky, nostalgie, pozoruhodná příroda. Končí den, končí i zajisté okouzlující led balónem nad okolím Luzného vrchu.